Dzień dobry, tady je Čerbil a vítám vás u nové LP série z Happy Wheels. Je to úplně nová LP série, jsem první let's player, jako nejsem tak let's player, začínám, doufám, že se kapku prosadím a jdeme hrát. Mortal Kombat. To které je dobrý. Op. Mahavava. Dobré, no tak je tma, vole, tam je úplně prdele, jaká tma. Tak zkusíme dát Dread 3 level, jo. Já dám zvuky. Mortal Kombat. Tenhle server, ne, teda tuhle mapu jsem jak už pro mnou hrál, je docela dost. Oh shit. Co to dalo? Jo, fakticky tohle jsem už hrál. A nebo ne, jako, že to může být jakoby kapku předělané, že ale map je dost. Tak už my víme, co máme dělat, že? Takže OK. Musíme za každou cenu test. Past. A ne, není, takže OK. Jinak informační video bude, až budu tu prostě déle a to. Nebudu točit informační video, když to třeba budu pe chvilku. Ale jinak baví mě to, hodně se zajímám o LP a tak, takže se tomu chci věnovat. Oh shit, tak ne. Jinak to budu točit Team Fortress, jo. No už jakože jsem točil s kamošem, s kamošem. Ten budu točit zítra, dneska ještě večer uploadnu a nějak se stříhám hezky. Jo, možná budu stříhat, nevím, záleží jak to udělám, že celý to vyfailím, to, že. Jinak jakože hodně mě baví prostě moby a tak, prostě bavíme všechno, co je hra. A jinak neumím vlogy, to nedávám, to já nedávám, fakticky omlouvám se, ale to nechci jedna 30krát, to regi udělám, víte, no asi víte, jak to myslím, více level aspoň. Pogo jump, tomu říkám, pro mě Hugo. Jinak TF-ko hraju na serveru, kde hraje Celesí, má to i na Facebooku, jo, napsal tam jakože někdo na TF, já jsem ani neviděl, že to hraje, takže jakože dám vám IPčko toho serveru pod popisek videa, že bude to docela možná dobré, že když si teď budete moct zahrát, že je to TFko s Celesím, takže mám to takhle, Celesí je fakticky skilla, já jsem ho tam vůbec nedával, jsem ho možná jednou zabil, jsem se ještě úplně radoval, že jsem ho dal, jo, ale jinak OK, jo, okidoki. Oh shit! Jsem lepší než Toby, Tobus, co jsem říkám Toby. I was cheat! Cípni, please, rate fail, já klidně. Fakt dobrý level udělaný. Co dáme? 2013 může být prdel, dáme si Boga, to mám rád. Aha, 10, raid 5, restart level. Tak je to, víte co jsem raid, takhle, restart level. Nic se nestalo, dávám tak, dobré, mluvám se. Ale grab to coins with Ropes Film X Team. Tyhle mám docela rád, jo, že ty vole, no, tak to jsem neskill fakticky, on to myslím, že neměl, fakticky jako
Musíme se držet. Ale ty rope swimmingy, oni jsou vždycky takhle. Vždycky co hrajou, tak je takhle vypadá down. Oh shit, tak. Takový přímo jsem ještě neměl třeba. Au. No, tak to jsem neměl asi. Wow, shit. Musíme znova. No, shit. Přímo na prdel, tak fakticky dobré. Jinak natáčím to frapsem. Ten se mi zdá prostě takový za tu cenu nejlevnější a všechno to. Fraps mám prozatímně stažený, že až prostě budu lepší, tak si ho koupím, samozřejmě já na to mám, ale nebudu to kupovat tehdy, když prostě začínám, že já nechci fakticky utracet peníze a pak zbytečně, ale totálně zbytečně, what the fuck, zbytečně budu utratím prachy, víte jak. Jako, what? Aha, už mě to nenapadlo, fakticky se omlouvám, nejsem nějaký gangsta. Jízda po předním kole, bitch. To neumím nikdo, víte? Nikdo, jenom já. Nedělám si prdel. Jinak Mountains, to nebude dobré. Harbrandy nemám rád. Jinak, kdo si třeba se mnou bude chtít zahrát to, jak se to jmenuje, TFko nebo Counter, tak klidně, jo, budu dávat, jaké hrajou servy a tak, ale prosím vás, nechci, že někdo mi napíše, že si se mnou chce zahrát, jak klidně si budu volat, to. A nenávidím, kdyby mi někdo, shit, kdyby někdo jakože ze začátku byl taky hodný, to a pak najednou prostě hajzel fakt, jo. To fakticky bych po něm hodil hajzel papír, tak. Shit. Já mám sílu, já to dám. Can't throw bullseye. Shit. Dead ass. Jsme ještě jednou, já jsem to fakticky blbě naplánoval. Jak jste ten bunny hop, takhle. To je úplně největší prdel, že můžete tu get bunny hop, že? Můžete go. Promiňte, že to takhle říkám nějak, ale... Jinak já mám ve svojím informacích, že já tam mám jakože let's playery, co mám v tom, tak já tam mám dobré let's playery fakticky, které možná můžete znát, které třeba neznáte a fakticky by vám je doporučil nebo něco takyho, jo. Tak tenhle level je podle mě šitka, jakože nelíbil se mi. Battle Run, ty vole, tak to může být dobré. Battle Run, to mi něco říká. Jo, už vím. Tak já fakticky nejsem nějaký skilla. To musím jít jak být pozadním, to vím. Ale už to bylo lepší, ale já si myslím, že jich tam přímo 45 není. Tam je více. Nebo jich tam bylo 45. Si myslím, že to už dávno je skončené, nebo dívejte, jo? No, to tak bylo 45. Už zase to samé, to musím fakticky jak... Ale dobře vymyšlený level, fakticky takový neučený. Shit, tak to bylo zabité fakt. Jinak, thanks, jestli mi chcete vytvořit level, tak můžete, nebo fakticky touhle hru mám docela rád, sice ji neumím, ale budu ji určitě natáčet, kdybyste mi fakticky vytvořili, to bych moc rád. A nechci vás o to zase nějak žádat, jako vytvoř mi level, budu, taky ho tam dám raid, všechno to, dám ho lidi hrali a tak, to nechci, fakticky chci jenom, kdyby někdo si mě pak časem oblíbil, tak aby mi třeba, kdybych chtěl, tak aby mě oblíbil. Shit.
CJ. Jinak Sampko jsem chtěl natáčel jsem ho předtím, nebudu uvadělat můj starý kanál, byl docela. Ale no, jedná se mi o jedno, že Sampko nebudu natočit už za nic, nebo to jo. Tak já si místo toho TF-ko teď hodně hraju, že aj tohle Bunny Hop zkusím. Vidíte, to je Bunny Hop. A tohle je za to předním kole. Jenom když si mluvím jako blbec, třeba nějak takhle. Ale třeba, jak jsem natáčel kdysi, úplně kdysi, v městech těžešky nikdy mluvím, ale jak jsem natáčel kdysi, tak jsem mluvil takhle. A toto video bude velice já jsem prostě furt snižoval a zvyšoval hlas, jo, to fakticky byl hnus. Říkalo mi to hodně lidí, jo, takže. Ale ten sport, já mu dám asi raid. Fajný level. A co si dáme? Bixercraft, od nějakého Bixercraftu, to se mi líbí. Svinek. No jo, ten jsem už hrál. Ne, nehrál. Bral jsem kapku poru. Zvuky mě fakt serou. Oh shit, tak dobře se chytl. No hlavně, že se chytl, žel. Lepší než by se nechytl. Shit. Oh, dobré. Oh. Na tom to jsou spíš tak o tom, jak prostě to skýhne, že jo. Neříkám jako, že tenhle je o ničem, jo, ten je fakticky super, mám rád, když tam je třeba to okýčko, a v minulém bylo okýčko a to víte, že. Já to asi mám jako zajíždět, ale nikdo to jako není. Might be big scrap, nebo jak tak, ne? Dobré, dlouho natáčím, asi, nevím, fakticky, jestli nikdy nepoznačím. Ještě si řekneme, že si dáme 2 kola, jo, nebo jedno. Tohle si dáme a končíme, já nemám rád. Já jsem tohle už natáčel, ne přímo tohle, ale natáčel jsem, dneska jsem zkoušel, jak to budu natáčet, jo. Jsem si tak díval a tak a zkoušel jsem a vypojil jsem to a přímo tenhle jsem si chytl tuhle mapu, tohle kolo a tohle docela mi nešlo, já jsem nemohl jenom přeskočit to první a to je docela lehké ještě. Tady jsem se třeba nesekl, co jsem přeskočil na raz, dvakrát, jako na raz, a je tam tenhle jsem měl lehký, a vždycky jsem to hlavu nějak obskočil, vždycky šup. Tak, dobré, flip. Ty vole, what? Jinak zítra by mělo být video s TFK, no sice, já vím, že to docela říkám prostě do pantem říkám, ale prostě, že dívejte, já to vím, že prostě málo se na mě bude dívat, když se už na mě někdo podívat, třeba fakticky to, tak bude buď hater, nebo jeden z těch fanoušiků, co se mu třeba jedno video líbí, a nic jiného, jo. Takže mluvím pepantem, já prostě jinak malo budu mít ze začátku těch, no to aj pak. Jo, ale to prostě, že to, no prostě to je doufám, že nemluvím jak debil, nebo fakticky minulé, jak jsem už říkal, mluvil takhle. A tohle video, prostě jsem tak divně mluvil, to mi říkal kámo, že já se opak zeptám, jestli mluvím úplně normálně, jo, ale teď se mi zdá, že mluvím normálně, tak jak to, teď se prostě cítím to. No, shit. Ty vole, já se normálně za sebe stydím. Já miluju pogo jumpy a tenhle mi vůbec nejde. A miluji nešel, fakt. Shit, to je nahoru, že to je tak skřívené, no. Ale zase oceňuju tu jeho snahu a tu napaditost, že mě by to docela nenapadlo
desert, tak tam jsou ty, jakby, ale nevím proč, ale já si myslím, že ty dřeva tam dal z toho, jak to je Tom a Jerry, nebo nějak tak, jak oni tam volá, nebo něco tak jo. To bylo, myslím, to je jedna z nějaké také pohádky. Jsem jako malý, jsem si vydával, to bylo tež na Polsky, tam byl taky pták divný. A jinak si myslím, že jediné, co vás na tomhle zaujme, to je to, že si můžete zahrát s tím Celesiem, no. Ty vole, jestli to nedám, tak se poseru. No shit, ne, jak to posral. Fakticky, oh shit. No. Jak jsem to ale vůbec předtím mluvil, já jsem mluvil nějak. A tohle video bude velice amatérské a neočekávejte z něho nějaké veliké zaužití, nebo fakticky začínám, takže si nemyslete, že budu nějaký dobrý. Tak jsem nějak mluvil, jo. Myslí to. Tak, do vidění, tady, tyhle to jsem fakt posral, prostě čau.